ráno, když jsem odevřel lednici, stalo se to, co vždycky. Vypadl se na mě ohromný puch. Nevím, proč vždycky knihu si schovávám až na konec. Každopádně nic jsem k ní neměl, tak jsem si řekl, jo, chlapče, budeš muset jít do obchodu. A tak jsem šel. Máte knihu? Ten den jsem pracoval jako každý jiný den. Ráno, když ještě ani otevřeno nemáme, přišel chlap a zeptal se, jestli mám nivu. Řekl jsem mu, že to je tady blbě. Pane, jste si jistý, že tohle je ten správný obchod? A jaký jiný? Proč na mě ta prodavačka mluvila chlapským hlasem. Ale zdálo se mi na ní něco prezřelý už od začátku. Protože místo nivy mi začala nabízet jejich podprsek. Nerozuměl tomu, jak mluví. Vždyť už jsem 14 dní po operaci. Co mu vadí? Říkám si, nabídnu mu naše luxusní zboží. Třeba zapomeň na ty sejry. Začne se trochu zajímat o to, jak vypadá. Už by možná bylo na čas. Co si o mě myslí? Kráva jedna. Bylo mě sice úplně jedno, jak vypadá, ale mohla bys něco slušného myslet o mně. Tohle si nechte, mladá paní, tohle já nepotřebuju. Jak myslí? Takový mám nejradši. Co mají v pase 165 a myslej si, že oblíknou M-ko. Ale co? Však ať si to zkusej. Já mu donesu XXS.